duchu hesla Co Bojanovčák, to muzikant se nesl program putovního plesu regionu Podluží. Ten letos hostili, jak už jsme lehce napověděli, Dolní Bojanovice. Ty si připravili bohatý program, o který se z větší části postarali sami domácí. Zlatým hřebem večera pak bylo půlnoční překvapení, o kterém nám víc poví starostka Eva Rechmanová. Letos máme tu čest hosti tady přátelé z regionu Podluží a program. První část už máme za sebou, byla polonéza žáků 9. tříd. Teď probíhá raut, vyhrává cymbalová muzika Zádruha, na sále hrají Bojané a v 11 nás čeká takzvané půlnoční překvapení o hodinu dřív. Mělo by to být něco ve stylu Tvoje tvář má známý hlas, ale já sama jsem to ještě neviděla, tak se těším, co to bude. A kdo se na tom překvapení podílel, kdo ho přichystal? Jsou to všechno od nás, šikovní zpěváci a šikovní lidi. Kromě hlavního sálu našli přítomní hosté zábavu také v přilehlých prostorech obecního domu, ať už v podobě cymbálové muziky nebo rautu. Těšit se hosté mohli také na tombolu, tolik oblíbenou součást všech plesů. Poslední lednový večer zkrátka v Dolních Bojanovicích nabídl vše, co správnému plesu nesmí chybět. Ten organizační tým je prakticky, jsou to pracovníci obecního úřadu tady v Dolních Bojanovicích, naše manažérka Eliška Petrlová, a je to zhruba asi nějakých 10 až 12 lidí, takže ten ples tady v Dolních Bojanovicích je krásný, je tady zhruba nějakých 350 lidí. A jak jste spokojen právě tady s atmosférou, s úrovní tady plesu v Bojanovicích? Tak Bojanovice jsou známé tím, že jsou velmi kulturní a společenská obec, takže tyto akce, převážně společenské akce, umí pořádat. Takže ta zábava je tady skvělá a ta příprava, ať už raut, ochutnávka vín, program tady, výběr ať už dechové kapely a nebo hudební skupiny či cymbálky je vynikající, takže já jsem velmi spokojen. Ta obec pořádající si sama jakoby navrhne ten program a takhle si potom na tom domluvíme, nebo něco se může doplnit, třeba nějaký nápad, ale vezmi si to ta obec. Jak náročná ta příprava je? Hodně zabere času teda i ta kolem té tomboly, té přípravy celkově i té výzdoby, takže jako není to jednoduché. Není. Mnoho úsilí, které pořadatele stála příprava, se ale rozhodně vyplatilo. Ples je totiž velmi oblíbený, a to zejména mezi obyvateli Moravského Žižkova. Je o to velký zájem, takže my na každý ples jedeme autobusem, vezneme sousední prušánky sebou, aby teda nemuseli jít pěšky, a vyrazíme do každé obce v plné síle. Čím to je, že tady ten ples má tak dobrou atmosféru? Já si myslím, že lidi se chcou potkávat, že se prostě je potřeba v tom regionu spojovat a nacházet ty společný témata, společný zábava, kultura, to je prostě to, co potřebujeme. Možná někteří pamětníci vědí, že ve mně koluje také polovina bojanovské krve po mamince, tak jsem vždycky rád jezdím a ten ples regionu Podluží, my jsme na něm poprvé. Letos je to nádherný ples a myslím, že tady vznikla krásná pospolitost starostů a lidí 15 obcí a myslím, že všechny spojuje samozřejmě dobrá nálada, láska k vínu, ke zpěvu a k všechnému, co Podluží znamená. Ačkoliv ples sdružuje obce regionu Podluží, nejsou to zdaleka jen Podlužáci, kteří jsou na plese vítáni. Samozřejmě může sem přijít každý, protože ve své podstatě, ať už to Hanácké Slovácko, anebo Podluží, patříme pod Slovácko jako takové, takže ve své podstatě jsme tady všichni domácí. S účastí jste tady letos spokojen? Určitě, ta účast je krásná, poslední snad 3-4 roky je velmi nadstandardní.